Are you ready? Dobrý den. Já vás všechny zdravím. Pane Čentel. Já to zdravím. Čau, vole. Čau, vole. Já jsem jmenuji David Spencer. A tím vás budeme všechny na tohle video. Jo, má pravdu. Lajkujte, lajkujte, lajkujte. Čau. Když jsi usilně přestával, deku do půlce. Ať si mával, jak si mával, nechtěli ho brát. Kvalita. Koupila. No. Money, ukázala. Ukázala, dávala, počítala, to je málo. Ještě dávala. Tam. Dvěma. A zdar, paní. Well, all right, everybody. Got the funk blasting out your car. Now what the funk are you gonna do? I'll funk your ass up with my funk dubby crew. Here comes the sun, but not the Ringo. Only if you want it, yes I really want it. Can I get an eye open up, easy loading up, smoking up, much dust like a nut, what, give it up?
once they ass in the stroke, they ass is through. Jaký důvod byl, že vzniklo tohle video? Jaký byl důvod, že to vzniklo? No, byla neděle. Co jsme chtěli říct? Jak znova. Jaký byl důvod, že vzniklo tohle video? Malý kolego? Městský kolego? Tak znova. Jaký byl důvod, že vzniklo tohle video? No, jaký byl důvod, že to vzniklo? Jaký byl důvod? Důvod. Tak znova. Jaký byl důvod, že vzniklo tohle video? Jaký byl důvod? No to v podstatě vlastně nevíme ani. No. Ale ještě jedno. Jaký byl důvod, že vzniklo tohle video? Jaký byl důvod? Jsi říkal, že to vidíš, ne? A jaká byla pointa vašeho videa? Pointa? Braburky. A nebuď tam neměl ty bramburky. Chtěli jsme mít minimálně 100 lajků, palcu nahoru, ani jeden dolů. A prostě já to neberem. A dovolí si dá palec dolů, jak se přijde. A dopadne jako to poslední video. Proč si to s ním vyřídí? A co jste tím videem chtěli říct lidem? My jsme točili pro zvířata. Původně. Původně. Jenomže... Dopadlo trošku jinak. Jako důvod, proč jste to točili? A proč to zveřejňujete? Abych to zveřejňoval jako by... Aby to viděla široká veřejnost. No ale, víš na co se ptám, jako... Proč by se zrovna na to video? Proč by se zrovna na to na vaše video měli dívat lidi? Protože je zajímavý. To mi skáčeš do řeči. To co domů mluvíš ty? Chci něco říct já? Přestaň mě srát! Jak zněla otázka? A proč by se na vaše video měli podívat lidi? Nebo proč by ho měli sledovat, sdílet a tak? Sdílejte naše video. Ptejte se, podívejte se, pochopíte, lajkujte. A já se ptám na ten důvod. Důvod vzniku videa byl jednoduchý. Bramborky. Mít 100 milionů lajků. Jo. A jedno sklínutí. I tak se teda počíte. My jsme vlastně nic neřekli ještě. To nevadí, stačí. No ne, počkej, tak. Tak se soustřej. A řekni něco o rušení lidi. No, video je na světě, koho to zajímá, jak se na ně podívá, komu se to nelíbí. Tak mi pravda políbí, nazdar. To je přesně čeká, že se to chytí. A tam vlastně v tom videu nevysvětlíte ten důvod, proč by se na to měli dívat. To je, co tam máme za otázku? Proč jsme to točili? No. A proč by se na to měli lidi dívat? Pointa. Pointa. To žádná nebyla. To prostě to video musí mít nějakou pointu. Pointa žádná nebyla. No co nemáme rádi, ne? Přesně, 9 věcí. 9 jenom. Stačí, všichni mají 10, my jsme jiní. A máte jich 8. Máme 8. 9. 8 mrtvola je v titulkách. 9 věcí, co nemáme rádi, řekni to taky. 8. 8 věcí, co nemáme rádi. 8 věcí se nemáme rádi. Která se vám z nich kdy stala? Všechny. No, mně se z toho stalo všechno. Já teda musím upozornit, že... Jo, vlastně skoro všechny vlastně. A kdo ti kdy honil na kulaťáku asi? Zrovna jeden byl bez dneska. To je pravda. To je pán blbě. A vypadá to oba stejně blbě. No, takže lidi. Podívejte se na naše video, protože to jste ještě neviděli. A lajkujte. Čau. Čau, le. Kej se. Takhle ne, jenom hlavou. Jsem to. Ne.
uchylá hlavou, jenom takhle jenom